Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 40, 68, 26, 49, 61, 9, 47, 65, 72, 4, 76, 25, 71, 53, 36, 55, 19, 46, 50 a číslo 1. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 9, 1, 3, 7, 4 a 5. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.